Tohle video bude tak dobrý, že vám z toho upadne hlava. Počkej, co to je? Dobře, možná hlava upadne jenom mě. Tak je to lepší. A tohle minihra se jmenuje Be Toy, takže dneska si vyzkoušíme, jaký je to být hračka. A počkej, tady hned takových prachů, můžu si to vzít? Já to chci sebou. Počkej, já jsem to zahodil, ne, ty prachy spadly na mě. Moment, já už to nechci. Já nechci ty prachy, já jsem hračka, já nepotřebuju peníze. Podívejte se na mý ruce, na mý nohy. A ježíš, já jsem Lego postavička, já mám ty klouby a... Já nevím, jestli chci být hračka, já chci zpátky svoje tělo, ale mám sebou svého peta za 5000 robuxů zpět simulátoru, tak to jsme úplně pohodě. No ale podívejte, jak to tady vypadá, tamhle vzadu vidím Hot Wheels dráhu, tamhle nějaký hrad, tamhle nahoře. Co to je, té chodící helma, že tam se něco děje. Tak všechno musíme dneska prozkoumat, kluzačky, větrák, hamburger. Tyve, tamhle dole je úplná anarchie, takže počkej, kde to jsem? Já jsem tady někde na poličce, můžeme skákat, máme tady kytaru. Okay, tohle je Bloxy Awards. Máme tady tunu questů, který můžeme splnit. Tam nahoře je prasátko s prachama. Já chci prachy. Ukáž, můžu si něco udělat? Halo, můžu to nějak zahodit, schodit nebo něco takového? Já jsem... Každý, kdo jste viděl příběh hraček? O ne, já jsem to fakt... Zlobivá hračka, ale počkej, tohle vypadá dobře, tak jdem. Hej kámo, můžeš mě prosím strčit, abych potřeboval jet, ty vole, kámo, co jsi udělal? Dobře, to bylo, what? To bylo kámo, to jsi mě možná strčil víc, než jsem musel, já jdu pryč. No ale tady máme tyhle ty speciální prostě kartičky, které když pozbíráme, tak tady v shopu si za ně může koupit balonky, který můžeme přidávat k věcem. Okay. 50 těch, děláš srandu. Dobře, dneska se nemůžeme flákat, jo, tohle je těžký život hračky. Tahle ta bota je dost fejková bota. Jdem dál. Co tady se děje, co to bylo za rybu? Vidíte jí? Co se zbláznila? Tu bo, jde po mně. Já se chci pořádku pozbírat tady kartičky, já chci na balonky. Počkej, zkusíme ji tady, musíme pofarmit ty kartičky. Tak, Supreme Baťo, ten je pěkný, ale já jsem hračka, mě úplně k ničemu. Leda bych s ním flexil na Instagramu, jako všichni, kdo si kupují Supreme věci, chceme se tak něco koupit. No počkej, jdeme na průzkum, tady to vypadá trampolína, jasně. Bo, ale to je pořád na trampolína, a počkej, tady jsme trošku vejš. Tady můžeme pozbírat penízky. Co to je? Jo, počkej, tohle je arena. Já můžu s někým fajtit. Tak co, jde po mně někdo? Tak pojďte, co on tady fajtit, Empire State Building nebo co? Tak, dal jsem to na stranu, tak. Hej, hoši, chcete se mnou někdo fajtit? No, kámo, pojď. Pojď sem. No, jo. Kámo, my jsme hračka, vraždíme se tady. Dobře, to jsou family friendly hračky, víte, on žel jenom spinkat. Já jsem ho rozhodně nerozsekal tím mečem na Simpersamper. Počkej, tady si pozbírám prachy. Tady se mi spavnujou, takže já chci mnohem víc kartiček. Počkej, a tohle je co bogán? Počkej, jdem na to, yes, kamo. Yes, jeden tohle, to jsem vždycky chtěl. Pojď, yes. Ježišmarja, kde jsem to skončil? Já nemůžu vstát, já jsem tady zablokovaný. Pamác! Chceš mi říct, co děláš? Upadla mě hlava, upadly mě ruce, pořád nemůžu vstát. Rkat, můžete prosím ze mě někdo sundat ten monitor, já se nemůžu hejbat. Ne, počkej, už můžu, je to v pohodě, dostal jsem za to achievement. A já reálně můžu zahodit všechny končetiny a prostě jít bez nich? Ne, oni, ta končetina mě pronásleduje. Já na to kašlu, já jdu bez rukou. Můžu bez hlavy? Yes. Tak teď jsem trošku rozbitá hračka. Kamala, já nemůžu fungovat, to je v pohodě. Jdeme se podívat tady nahoru. Tady máme, co to tady máme, párečky? Ty bych si dal, ale nemám hlavu. Což je trošku problém, ale tvůj burger vypadá dobře. Jako s klávesnicí mám trošku problém, protože je na mě trošku velká, ale počkej, co s tím větrákem? Jo, dobře, aha, ok. Jak si těch 700 kartiček, abych měl ty balonky. Hele, a co to je ta Hot Wheels dráha, nice? Tady bychom se mohli projet, ne? Funguje to, ono to fakt funguje. Dobře, možná až moc, kam jsem to, what? Kam mě to vyplivlo? Můžeš už se, ježišmarja, už si sklidni. Au, můžeš se zastavit, já jsem tak rád, že už nikam neletím. Nak, tak se mi to líbí, kartičky, nikam mě hlavně nestřílejte, já jsem spokojený. Co budu zase s tou raketou, já si můžu něco, já ji můžu odpálit, ok, ty kraso. Kam šla? Ne, ona je tady, můžu si ji nějak, já si ji můžu držet, ok, já můžu ven z toho bytu? Já bych se chtěl dostat ven, zhůru do nekonečna a ještě dál. Dobře, asi to nejde. Hej, můžu si tady něco zahrát? To je ten monitor, co byl předtím na mě. Ty co, já chci si tu raketu, já se chci dostat někam nahoru. No, yes, tady, přesně ten, přesně sem, ano, jsem chtěl, pusť se, nikam nepadej, tak, yes. Empire State Building, můžem takhle hezky, a pardon. A tady jsme byli na začátku. Ty, já bych se chtěl dostat tam na ten balón, ale tam se asi nedostanu, že? Jo, počkej, tam to nedávno jsme skončili ve videu s antistresovými hračkama. Pokud jste neviděli, tak zamrkněte. Já chci vidět, jestli to tady v té hře funguje, tak počkej, musíme se tam dostat. Tudy by to možná mohlo jít.
Jo, yes. Počkej, what? Cože? Já se můžu fakt dostat ven? To se možná až moc daleko, můžu přestat letět? Halo, já bych chtěl zpátky. Já pořád letím, hej? To není fér, já chci zpátky. Já pořád letím. Halo, se podívejte, jak už je ta zahrada malá. Respawn. Ho, jsem zpátky. Uf, já jsem se dostal tam na tu skříň. Počkej, tady si můžem zahrát, dobře, achievement, to je super. Ale neřeší můj problém. Já si chci šáhnout tam na ty koule. Já vím, že to zní divně, ale prostě jsou to koule a já se nechci šáhnout. Ty zkusit, jestli fungují. Za to mě nemůže nikdo soudit. No, jo, počkej, hele, tady za to bude, počkej, ne, tak, počkej, můžeme do té krabice, yes, za to bude achievement, krása, já se můžu hrát na hračku, jestli si mě můžete koupit, tyba, tak tohle je nebezpečný, s tím si hrát nebudem, ne, kecám, budem, můžu s tím vystřelit někoho, tupo, dobře, ok, what? Co se děje? Proč jsem se... Au! Tahle ta hra je tak ultimátně random, ale počkej, chtěl jsem zkusit ten balón. Jo, já vím, že tady chci zkoušet úplně všechno, ale o tom ta hra je, ale počkej, ono to fakt funguje, akorát teda moc jsem tomu nahoru nechce. Je nahoru. Ty jsem usnul v tom? Co děláš? Stávej, yes, pojď nahoru, kamo, pojď, yes, letíme nahoru, můžu tak ovládat? Si nemůžu, co? Jako můžu nahoru, nemůžu to ovládat. To tak asi bývá s těma balónama, že? Ale furt jsem nevodemknul ty. Kolik nám chybí ještě? 750 potřebuju. Já se nechci kupovat za robuxy. Já šetřím na pit simulator. No, to už máme nafarmený za chvilku. No hele, jdem teda zkusit ty koule, jo. Nehlejte v tom žádný smysl, jo, prosím vás. Tohle je family friendly video. Tak, jsem potřebu, tamhle jsou, podívejte na to. O, oh, dokázal jsem to. Počkej, a ty to musíme vyzkoušet. Pojď tak, až funguje to. Doufám, to funguje. Ono to funguje. Oh, yes, to funguje mnohem mimochodem líp než to naše, co jsme měli z Číny. Počkej, ale to potřebuji co nejvíc jako natáhnout. Už tak chytit. Pojď, yes. Jako funguje to, ale teda. Já potřebuji. Tak. Yes, je to taky trošku pofiderní, ale funguje to. Tak čumím. tak to je skvělý. To se fakt nečekal, že bude fungovat. Tak hele, už tam chybí jenom pár tady těch, jo. Já to jdu pozbírat, to už bude pro jenom chvilka. Nice, 750. Tak, balonky, koupeno. A teď počkej, krása, jako a teď počkej, co s tím? Jako počkej, já fakt, ale nějak tak jako trošku lítám bych řekl, když mám ten balonek. Nice, ale počkej, můžu ho něco přidělat? O, můžu, ok, tu, tak to odlítlo. Oh, nice, počkej, tak to mě úplně mění situaci. Co třeba tady ta koule, ty se rovnou v oko? Yes, já to můžete dát víc balonku, nice, počkej, co ještě může letět? Tady ta ryba, ta vypadá, že... A vy tam chcete dát víc balonků, počkej, ale... Yes, počkej, já tam naskočím. Tak, no je... Tyhle to je fakt jako teda blbý, jo, ale pojď, já tam dám víc balonků. Je tam na oko... O, už to letí! Nice! Tak počkej, to by mě zajímalo, můžu si udělat tady z toho lítací koberec? Počkej, jako na knížku to nejde, nebo už mám jako mi došly balonky, nebo co se děje? Hej, co se děje? Já chci lítací knížku. Tak na to nejdu, tak počkej, musíme najít něco, na čem můžeme letět. Co třeba pizza? Hej, to je nějaká, nebo celá ta krabice? Co? Tak, uděláme si z toho to, hele, už to hýbe. No tak. Jo, máme omezení těch balonků, to je škoda. Kamo, já chci letět! Já si slyším něco jiného. Nebojte, já budu letět. No za větu, zase nepoštíte tohle si učitel se češtiny, díky. Hele, co tohle robota, to by mohlo klapnout. Tak, mu to dáme na, yes, počkej, tady potřebujeme ještě víc, tak, dobře, ještě, ne, to nevyšlo, počkej, musíme to vyrovnat, kot, to je práce, když jsem udej balonek, tak, teď to bude vyrovnaný, počkej, ještě trošku na hlavu, tak, yes, je to vyrovnaný, já jsem letěl, ale, a mě se ten větrák, tak to není fair, počkej, musím si koupit další balonky za robuxy, dobře, to jsem ochotný investovat, 15 balonků můžem, nice, tak pojď, počkej, vemem tenhle, to je XXL balonek, já chci lítající skate, tak, to musí, to mi neříkejte, že nepůjde, tak, ale jo, už to hejbe, pojď, yes, a ještě teoreticky, tam můžem přidat ty zelený, no tak to musí fungovat, koukej letět, že neletíš. Leď! Přivrtaný k zemi nebo co? Počkej, tady je můj oblíbený robot. Počkej, ne. Já letím do vzduchu, když mám ten balonek v ruce. Jsem fakt lehká hračka. Počkej, ne. Tak to přidělej. Tak, tohle je špatný. Tohle je moc špatný. Tak, to je vončo, je skoro. No, dobře, to není úplně rovný, ale. Yes, teď jsme to dokázali. Simon, ten větrák. Počkej, a co kužel? Může letět kužel, já rozhodně můžu letět. Co kužel? Tak, to tady musím dát fakt rychle, protože já okamžitě odlítnu. Yes, kužel může letět. Nice, zase málem jsem byl venku. Jak tam letí a počkej, nic nevidím. Kde je můj kužel? Oh, on je tady furt, nice, jdu zase kuželem. Ha! On, dobře, já se nejdu. To je mimochodem fakt unikátní minihra. Jako v jaký jiný minihře můžete dát na random objekt balonek a on bude lítat. Vidíte, já jsem spokojený, nejsem. Zbytek si můžete vyzkoušet sami. Mějte se krásně, čau.